Ahoj kamarádi, já vás tady zdravím u další recenze a tentokrát je to teda konečně recenze po nějaký době používání a podobně na karimatku Zulu Outdoor Alex, jo, model Alex. Rozměry, váha. Rozměry jsou 185 na 58 na 5. Jo, pro mě je ta karimatka menší, ale za to mi vyhovuje rozměrově a já většinou stejně pod hlavou něco mám vraženýho, takže mě nevadí, že dejme tomu hlavu budu mít mimo karimatku a na ničem jiným. Jo, nebo naopak pod nohy si třeba hodím šlapmatku jenom. Váha 420 gramů je to vlastně jediná věc, která je tak trošku ultralight na mém vybavení. A teď je tak samotný recenzi. Jak ta karimatka funguje? Nafukuje se, to jste viděli, velice rychle, balí se taky velice rychle, jo, zbalená je krásný, malinkatý kompaktní rozměr, který tady mám dokonce na debilníčku napsaný. Kdy zbalená je 25 na 10, jo, kdy 10 cm je vlastně průměr kruhu, tady válce tady toho, a 25 cm je zhruba dílka. Já to mám teď trošku delší, protože jsem jí balil na rychlo a posledně. Ale to ničemu nevadí. Tloušťka při nafouknutí je 5 cm, je to pohodlný a je to malinký, to znamená, že to není žádný problém to používat. Stačí to na 3 sezónní použití, i na zimu by asi fungovalo, ale zvolil bych asi lepší. Jo, já zimě nechodím, takže nemám, bohužel. Proč si myslím, že to funguje dobře, protože značka Zulu není moc proklamovaná mezi vandrákama a podobně. A hodně lidí na bushcraft a podobně radši tahá klimitky a termalistky, jsou lepší, ano. Jenomže taky stojí třikrát tolik než tadle. Tadle mě stála ve slevě si 799 korun, jo, prostě 800 za karimatku, super, jo. Co bych ti vytknul, materiálně. Jo, je to takový taková guma opravdu šustivá hodně, taková prostě, nevím, nepřijde mi to tak kvalitní úplně. Ale zatím s tím nebyl jediný problém, jo, a líbí se mi ta nízká cena právě proto, že když se mi s prominutím dojebe, tak si prostě koupím jinou. Jo, je maličká, opravdu, je stejně velká jako můj letní spacák, jako můj žďárák, to znamená, že to je taková pěkná sada, jsou ty tři věci a mám zabaleno na vandr, přidám jídlo a můžu jít, jo. Skvělá věc. Co víc bych ní řekl, no, asi není moc co. Tepelný odpor má asi 1,6, teď nevím přesně, ten si úplně 100% nepamatuju, ale myslím, že 1,6 to byla nebo 1,8. Což stačí bohatě na ty 3 sezony. Tak jo, to by bylo teda tak nějak všechno, rozbalovat ji nebudu, rozbalenou už jste ji viděli a uvidíme se u dalšího videa, zatím ahoj.